Jo, asi budete koukat ještě dlouho. Jo. Si jo, my se nemůžeme urvat. Tak si tady sedněte, tady máš stoličku. Děkujem. Tak, a já tam mám toho taťku, víš, táti. Jo, jasný. Tak počkej. Tak co, holky? Lezir holčičky. Ale už Ježiš, ona leze přes tu misku. No, ty oni lezou tady To všude. je prostě boží. Tak já jenom pak zavolám, až budeme odcházet. Cože? Jenom pak zavolám, až budeme Jo, odcházet. jo. Tak jo. Čau, Market. Haló? Rádo? Jo, už jsme u štěňat. Jo, už to už činat, jo, tak dobrý. Jo, je to super. Která to je? Jo, podle fotky jsme ji poznali, má největší bílou náprsenku. Ona je úplně celá, jako ta náprsenka bílá, čistě bílá, a potom dlouhá čára bílá. Jo, už jsme ji našli, no. Ne, aj největší, ne z nich. Jo? Tam nemáš asi signál, vej? Ne, Tak dobrý, nemám. hele. Tak jo, užij si hokej. No, je. Asi, tady jim tam vypadá má signál, veď, hele, tak si to užijte. Papa. bacha máš pod nohama štěně. Vidím. Žen holčička. Okay. Jezus, a kdo je tohle? Ty vnučky,